Kluštý závodník Cyril Tadé. Který nám zatím potvrzuje ty ambice o toto mistrovství Evropy od svojí kvality z lidských let. Vstupují klíč opět se stejně koukánojí první závod, první závod z každé rozličky, vstupuje přímo do finále, druhý se pak do semifinále. Jsou 50 metrů do cíle. Se týká ale Kyrenia z Běloruska, takže si jede pro vítězství. Vlastně šestkrát se vypadá Valencie. Třetí místo.